Je sad ovo je naslov. Tohle je naslov, jak se říká, titulek, jak se to jmenuje. Můžeš ga prevesti. Jsi spasen, spašen, spasený. My smo u zadnjih nekoliko puta čuli da mi kao kršćani trebamo biti inspiracija i da trebamo biti motivacija za druge, kao što je bio Krist. My jsme často slyšeli, že my jako křesťani musíme být inspirace a motivace pro ostatní lidi tím, jaký byl Pán Ježíš, jaký je Pán Ježíš. I da na svoj život ne trebamo gledati geografski, nego povijesno, znači ne ono što nam se sad dešava, da vidimo zašto se to dešava, nego što će biti, na koji način to Gospod vodi. A že se nemáme koukat na svůj život jako ze zeměpisného hlediska, ale z historického. Ali je zato važno isto tako da budemo sigurni da li jesmo spašeni. Ale taky musíme být si jistí, jestli jsme spašeni. Spaseni. I prije nego idem dalje malo interaktivno, evo moje pitanje. Tko je siguran da je spašen? A teď trošku interaktivní, kdo je jistý, že je spasený? O, super. Super. Ok, znači znamo da smo spašeni. Da vidimo šta Biblija kaže. Podívame se, co Biblia o tom říká. Prvoj poslanici Ivanovoj, první 5:13. První Janově 5:13. Ivan kaže: To napisah vama koji vjerujete u ime Sina Božjega da znate da imate vječni život. Ivan, prva Ivanova 5:13. To jsem napsal vám, kteří věříte ve jméno Syna Božího, abyste věděli, že máte věčný život. Ako se sjećate na kraju Ivanovog evanđelja, Ivan isto tako kaže, mnoga druga djela je još Isus učinio, a ovo je učinio zato, znači ovo sam opisao što je učinio, zato da bi vjerovali da je on Syn Boží. A jestli si vzpomínáte na konci Janova evangelia, Jan říká, tohle všechno jsem napsal. To jsem písal za to, da by věrovali. To jsem napsal, abyste věřili i věrom dobili spasení. Ve jméno Pána Ježíše a věrou dostali spasení. Ivan nešto píše, da by onda na kraju to potvrdil. Jan něco píše, aby na konci to potvrdil. Znači ovo što kaže, to napisah vama. To, co říká tady, to jsem vám napsal. A šta je on to písal? A co to napsal? Prvu glavu i drugu glavu i treću první, glavu i četvrtu glavu. První kapitolu, druhou, třetí a čtvrtou. I jako je važno da kršćanin bude siguran u svoje spasenje. A důležité je, aby křesťan měl jistotu spasení. Možda je dobro da znamo opće povijest ovoga što Ivan piše. Bilo bi dobro abychom vidjeli i historiju toho, co Jan piše. Zašto on piše toj crkvi koju piše? Proč to, zašto tako piše? Proč to piše ti crkvi kteri to piše, a proč to piše tak, jak to piše? Zato što u to vrijeme, kad je Ivan to pisao, počelo se pojavljivati krivo vjerje ili jedna hereza koja je početak gnosticizma. V té době, kdy to Jan psal, se začínalo ukazovat špatný učení, které vlastně bylo hereze. Da. Křivána. To je početak. To už nije bio gnosticizam, ali bio početak. Tada su neki ljudi u crkvi tvrdili da imaju posebne objave od Boga koje nisu napisane, ali da je Bog se njima objavljao vrlo mistično i vrlo onako ezoterično i oni imaju neka znanja drugačija od drugih. A to byl začátek gnosticismu, nevím, jestli se to říká i česky, tak gnosticismu, kdy nějaký lidi říkali, že se jim Pán ukázal a že jim zjevil nějaké věci, které nejsou napsané, ale že je to zjevil jim a bylo to tak všechno hodně mystický a tak. I to jsou, znači, sve one stvari koje je više nego što je. Znači, oni su bili malo iznad onih drugih običnih kršćana koji su imali samo Krista i samo pismo. A oni byli tak trošku jakože větší než ty normální křesťani, kteří měli jenom prostě Pána a jenom slovo Boží. Oni su byli tamo neki mali obični koji nemaju prave spoznaje. Tyhle obyčejní jakože křesťani byli trošku tak jako níž než tyhle ty větší, kteří měli nějaký speciální zjevení. Oni su měli neke posebne mystične spoznaje. Měli od tyhle ty měli nějaký mystický poznání.
I takvim stavom su kršćane, prave kršćane doveli u sumnju oko svojeg spasenja. A tímhle praví křesťany toto způsobilo to, že praví křesťani začali pochybovat o svém spasení. I za to Ivan píše u poslanicu. A proto Jan napsal tuhle, jak jsem říkal, list. Nebo, no, proto napsal da. Jan tohle. I za to daje testove, po kojima se objašňává, tko je spašen. A proto dal texty, podle kterých se může pochopit, kdo je spasený a kdo ne. To je test nakon testa nakon testa. Dal testy, test po testu a po testu. Znači jedna vrsta ljudi, kršćana, je onih koji nisu bili sigurni u svoje spasenje. Znači jedna vrsta ljudi, oni koji nisu bili sigurni u svoje spasenje. Byla jeden druh lidí, kteří nebyli si jistí ve svoje spasení, neměli jistotu spasení. Ale ima još jedna vrsta kršćana. Ale je ještě jeden další druh křesťanů. Znači kaže u Luki, uđite na uska vrata, jer široka su vrata i prostran put koji vodi u propast, i mnogi o jih je koji idu njime. Lukáš 13:24 říká, vejděte úzkými dveřmi, protože široké dveře a široká cesta vede do propasti a hodně lidí tam tudy jde. I naravno mi ćemo reći da, to jsme my i to jsou oni světa. My jsme spašeni, my jdeme úzkým putem, ulazimo na úzká vrata a široký put, oni jdou širokým putem i završávají propasti. A my si řekneme, jo, to jsme my a to jsou nevěřící lidi. Dalje. My jdeme úzkými dveřmi a nevěřící jdou širokými dveřmi a širokou cestou. Ok. Ali onda piše Luka u 13. poglavlju. A potom Lukáš 13. Mnogi će me onaj dan pitati, gospodine, gospodine, nismo li mi u tvoje ime prorokovali, u tvoje ime đavle izgonili, u tvoje ime mnoga čudesa činili, tada ću im kazati, nikad vas nisam poznavao, nosite se od mene vi bezakonici. Lukáš 13.22 říká, to je ten text, kde pán Ježíš říká, mnozí mě v ten den se mě zeptají, pane, pane, což jsme my ve tvoje jméno neprorokovali, nevyháněli démony a nedělali spoustu divu a zázraku. A já jim řeknu, nikdy neznám vás a jděte mi z očí, vy bezzákonníci. Co nejsou oni z světa? To nejsou ty ze světa, který gospodine, to říká. Gospodine, gospodine. Říká, pane, pane. Oni poznají gospodina. Oni znají pána. Ale gospodin nepozná njih. Ale pán nezná je. I bit će među kršćanima ljudi. A bude mezi křesťanama možda hodně nama, lidí, dokonce i mezi námi možná. Koji će biti iznenađeni nakon smrti da neće krenuti u dobrom pravcu. Kteří se budou divit, že po smrti se nedostanou tam, kam očekávali. Ja će reći, gospodine, gospodine, pa što nismo mi u tvoje ime to i to činili. Řeknou, pane, pane, což pak my jsme nedělali tohle ve tvém jméně? A Gospod će reći, ale ja vas ne poznajem. A pán řekne, ale ja vas ne znam. I zato Ivan piše poslanicu da pokazuje koje testovi su potrebni da mi provjerimo sami sebe da li stojimo zaista na tom putu spasenja. A proto Jan napsal ten list, abychom si všichni mohli udělat různé ty testy, abychom věděli, jestli máme tu jistotu spasení, jestli můžeme mít tu jistotu spasení. Evo ga, prvý test. První test je odnos nás prema Bogu. Je náš vztah k Bohu. I u tome, da mi hodamo u světlu. A to, abychom my chodili ve světle. Kaže u prvom poglavlju, Bog je svjetlost i tame u njemu nema nikakve. Reknemo li da imamo zajedništvo s njim, a u tami hodimo, lažemo i ne činimo istine. Ako u svjetlosti hodimo, kao što je on u svjetlosti, i onda dalje. Okay. V první kapitole říká, Bůh je světlo a v něm není tmy. Když říkáme, že máme s ním zajedništvo. Společenství a chodíme ve tmě, tak lžeme a nemáme pravdu. A když chodíme ve světle, jako je on ve světle. Co znači, da je Bůh u světlu? Co to znamená, že je Bůh ve světle? Co za vás znači, da je Bůh u světlu? Co to pro vás znamená, že da nema Bůh je ve světlu? V němu. Že v něm není tmy.
Najčešće se govori da je Bog bez grijeha. Najčešće se říká, že Pán je bez hříchu. Da je Bog svet. Že Bůh je svatý. I to je dio toga što Ivan želi reći ovdje. A to ovdje. Je čast toho, co Bog je zaista svetý, nema grijeha u njemu. Opravdu je Bůh svatý a v njem není hříchu. Ali s obzirom na cijelu poslanicu kako je pisao, ale když se koukneme na celý ten list, to nije toliko o Božoj svetosti koja nije upitna. Nije toliko o Božoj svetosti. Není to tolik o Boží svatosti. Nego o Božjem otkrivenju. Ale o Božím zjevení. Ivan želi reći, gledajte, Bog je ono što je vam je rekao. On je sve otkrio. On je sve iznio na svjetlo. Nema tame, nema ničega sakrivenog, nema ničega izvan pisma, nema ničega mističnog u Bogu. Toga nema, on je u svjetlu i on što je imao, on je to objavio kroz svog sina i kroz svoju riječ. To je njegova objava. Znači, on je svjetlo, tame nema, nema ničega toga što bi bilo sakriveno. Jan chce říct, že Bůh není ve tmě a Bůh všecko o sobě zjevil nám. Takže není nic mystického o Bohu, ale všecko my, co potřebujeme vědět o Pánu, tak to o Pánu víme, protože nám to zjevil. I Bůh želí, da i my budemo u takom světlu. A Bůh chce, abychom i my byli v takovém světlu. Naravno, da on želí, da my nastojimo živjeti se bez grěcha. Samozřejmě, že Bůh chce, abychom my žili bez hříchu. Ale to negovorí o savršené bezgrešnosti, je to za nás nemoguće. Ale to nemluví o dokonalém životě bez hříchu, abychom nebyli vůbec hříšní, protože to není možné. Znači, ako my trebamo živjeti u světlu, jestli my máme žít ve světle, náš život potpuno odkriven, prije svega pred ním, ale i pred drugim ljudima. Náš život musí být úplně zjeven. A nemamo to šta, v první řadě před Bohem, nemamo ale i skrývati. Před lidmi. Nemáme co skrývat. Sve je otvoreno, sve je jasno, sve je vidljivo. Všechno je otevřené, všechno je jasné a všechno je viditelné. Zato što smo mi kao on. Protože my jsme jako on. Kada gledate malu djecu, oni vole svoje roditelje, često vole imitirati svoje roditelje. Když se koukáte na malé děti mají rádi svoje rodiče a často je rádi imitují svoje rodiče. Děvojčice obuku, mamine štikle chodají. Malé holčičky si vezmou maminčiny boty, střevice a chodí. A dečky uzmou tati na lát, pa nešto prčkají, a jak jsou malí, vole. Malí kluci si vezmou nářadí od táty a potom něco tam dělají. Neželi být jako njihovi roditelji. Protože chtějí být jako jejich rodiče. Oni to neradí savršeno. Oni to nedělají dokonale. Ni my nečemo být savršeno. Ani my to nebudeme dělat dokonale. Ale jako my želimo být jako náš nebeský otec. Ale jestli my chceme být jako náš otec nebeský, to se bude vidět. To bude vidět. To nemůžeme sakryti. To nemůžeme schovat nijak. Šta znači živjeti u tami? Co to znamená žít ve tmě? To znači živjeti protiv svega onoga što je Bog. To znamená žít proti všemu tomu, co je proti svega onoga što je Bog. Žít proti všemu tomu, co je Bůh, proti všemu tomu. Sve ono što Bog volí, mi mrzimo. Všechno to, co Pán má rád, tak to potom nesnášíme. A sve ono što Bog mrzí, to mi volimo. A všechno to, co Bůh nenávidí, tak to my milujeme. To znači živjeti tam. To znamená žít ve tmě. Sve ono pravedno i svaku pravednost i svaku istinu i sve ono što on želi da mi radimo, to se nama baš i ne da. Všechno to spravedlivý a všechno to dobrý, všechno to, co se Pánu líbí, tak to nám se potom nelíbí. A ono što ovaj Bog mrzí, a to, co to nás tako privlači. To, co Pán nenávidí, tak to nás přitahuje. Pitanje je, kde smo mi u tome? Otázka je, kde jsme my v tom? Da li živimo u svjetlu kao što je on u svjetlu? Jestli pak žijeme ve svjetle tak, jako je Pán ve svjetlu. To ne znači da ćemo biti savršeno bezgrešni. To neznamená, že budeme dokonale bez hříchu. Ali da ćemo nastojati imitirati našeg Otca. Ale že budeme tíhnout k tomu, abychom imitovali našeho Otca. Da ćemo voljeti ono što on voli. Že budeme mít rádi to, co on má rád. Istinu, pravednost. Pravdu a spravedlnost. Ljubav, sve što je njemu drago, to će nama biti drago. Všechno to, co má Pán rád, tak to my budeme mít rádi. A sve ono što on mrzí, grijeh, bilo koje vrste. A všechno to, co on nenávidí. Koliko god nam se čini ugodan, mi ćemo mrziti. Všechno to, co on nenávidí, jakýkoliv hřích, jakýkoliv druh hříchu, tak to my budeme nenávidět. Kad bi vam se recimo desilo da imate neki sastanak s nekim, kdyby se vám například stalo, že máte nějakou schůzku s někým,
I on nedođe za pola sata. A on ne přijde ani za půl hodiny. Ne za, za sat vremena. Ani za hodinu. Za sat i po. Za hodinu a půl. I onda on dođe, ti ga biš dobro, di si? A on, ne, on ne, furt nepřichází a pak se ho zeptáte, no tak kde si, napíšete mu třeba. On kaže, znaš, vozio sam se biciklom, pa sam pao, pa je naletio kamion od 12 tona na mene. No víš, jel jsem na kole, pak jsem spadl a potom kamion prostě najel na mě od 12 tun. Ty by řekl, jsi lud, ili lážeš? A my bychom řekli, jsi šílený, jsi normální, nebo nemůže, nebo lžeš? Nemůžeš ty mít blízký soused s kamionem od 12 tona i ostat jistý. Nemůžeš ty mít takové blízký setkání s kamionem od 12 tun a zůstat stejný, jako, jako jsi byl předtím. Jak my můžeme mít blízký soused s naším gospodem, který je stvoritel semira? A jak my můžeme mít blízký setkání s, pane, s naším pánem, který je stvořitel vesmíru? I nebyti ni malo proměněn. A vůbec nebyt proměněný, změněný. To není moguće. To není možný. Ako jsme zaista imali susret s ním, jestli jsme opravdu proměněni. Měli setkání s pánem, tak musíme být změněni. I to kaže, to kaže ovaj stih. A to říká tenhle verš. I da zapravo se uopće ne radi o, o savršené bezgrešnosti. A vůbec to ne, tady není o té o dokonalé bezhříšnosti. Evo, ovo je ono, kako djeca žele imitirat roditelje. Tohle je, jak děti se snaží imitovat svoje rodiče. Da, i ovo jsem chtěla samo reći. A tohle jsem taky chtěla. Kada mi dođemo kod gospoda. Když my přijdeme k pánu. Zato što smo čuli da je neko rekao priča nam evanđelje. Protože jsme slyšeli, že nám někdo, prostě někdo nám říkal evangelium. I okej, on nam ispričao da, da smo grešni. A on nam rekao, no, že jsme hřišni. I pitao nas, da smo grešni, jesmo. A jsme hřišni, jsme hřišni. Da li nam je žao, žao nam je, da. Je nam to lito, je nam to lito. I da li ovaj, bi željeli ostaviti svoje grijehe i da li bi željeli ići kod gospoda u nebo. A jestli bychom htjeli teda zanechat svih hříchů a jít za pánem do nebe potom. Naravno, željeli bi. Jasně, že bychom chtěli. I da li to želimo, da li želimo mít život sa Bogom, koji će biti puno bolji. A jestli bychom chtěli mít život s pánem, který je mnohem lepší. Naravno, da želimo. Jasně, že bychom chtěli. I onda se pomolimo. Pak se pomodlíme. I onda još i ponavljamo za tím nekým, kdo molí. Ještě opakujeme potom člověku, který se s náma modlí. I odlučili jsme, da ćemo rozhodli jsme se imati Krista v svém životě. Že budeme mít pána Ježíše ve svém životě. Kaže u 1. Ivanovej poslanici da říká, oni koji vjeruju njegovo ime, koji te nisu rođeni od volje tjelesne. To je Ivanovo evanđelje. V Janovom evangeliu, evangelium podle Jana, první kapitola 12. až 13. verš, říká, těm však, kteří ho přijali, dal pravomoc stát se božími dětmi, těm, kteří věří v jeho jméno. Ti se nenarodili z krve ani z vůle těla, ani z vůle muže, nýbrž z Boha. Meni je vrlo često ovo koji, nisu, koji su rođeni ne od krvi, ne od volje tjelesne, ne od volje Bože, to mi je najčešće bilo sve isto. Říká Eva, že to, jak tam píše, že se nenarodili z krvi, z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, že to bylo pro ně všechno stejné. I jednostavno jedan jsem samo schvatila nešto. A potom jsem najednou kao da ti Bog otvori oči. Jako kdyby mi Bůh otevřel oči. Kada nisi rođen od volje tjelesne. Když jsi se nenarodil z vůle těla. Ty nisi rođen zato, što si ty to odlučil. Ty jsi se nenarodil proto, že bys se proto rozhodl. Nemůžeš ty odlučit sledit Krista. Nemůžeš se ty rozhodnout, že budeš následovat Krista. Bog je taj, koji daje novo rođenje. Bůh je ten, který dává znovu zrození. Ako nije prisutan Duh Sveti, Bog sa svojim voljom, kaže, on nam daje i volju i želju da mu ugodimo, da radimo ono što on želi. Bůh nám skrze svatýho dává tu vůli a to chtění, abychom dělali to, co se jemu líbí. Ne možemo mi nagovarat ljude
da prime Krista u svoj život i odmolit molitvu spasenja. Mm-hmm. Ne možemo mi jak jako namlouvat, přesvědčovat lidi, aby prostě se obrátili, aby se pomodlili tu modlitbu spasení a tím to není od vůle tělesné. To není z tělesné vůle. Ako Bůh nenapraví něco v našem srdci. Když Bůh něco neudělá v našem srdci. Ako Duch Svatý nenapraví proměnu v našem srdci. Jestli Duch Svatý neudělá nějakou změnu v našem srdci. Onda jsme uzalud občas své radili. Tak jsme to všechno dělali úplně k ničemu. Kao što mi kažemo kako ne valja to što katolici krste malu djecu. Stejně tak jako říkáme, že to není dobrý, druge, že katolici třeba křtějí malé děti miminka nebo nějaký jiný denominace. Je ta děca ništa neznají, onda oni jsou kao spašeni. Protože ty děti nic nevědí a tak jak můžou být spaseni, když vlastně vůbec nevědí, co se to stalo. A šta mi radimo, ako mi samo izmolimo s ljudima molitu spasenja, nisu ni svjesni šta mole. A co teda děláme potom my, když někdy se pomodlíme s lidma modlitbu spasení a oni vlastně ani nevědí pořádně, co to znamená? Moraju ponavljat za náma, jer ne znam ni šta treba reći. Musí to za náma opakovat, protože sami ani nevědí vlastně, co mají říkat. To nemá veze se spasením. To vůbec nemá nic společného se spasením. Spasenje je nešto što nije od volje tjelesne. Spasenje je něco, co není z vůle těla. To je kada Bog susretne čovjeka. To se stane, když Bůh se setká s člověkem. Naravno da čovjek treba željeti. Jasně, že člověk musí chtít. Ali to nije dovoljno. Ale to není dostatečné. To je dijelo Božje, to nije naše dijelo. Spasenje je dílo Boží, to není náš skutek, naše dijelo. I drugi test koji je nakon toga što živimo u svjetlu, a ne živimo u tami, to je to da imamo drugačiji odnos prema grijehu. Drugi test, koji nam říká jestli smo spaseni nebo ne, je naš vztah k hriehu. Jer kaže ovako, reknemo li da grijeha nemamo, sami sebe varamo i istine nema u nama. 1. Janova, 1. kapitola 8 až 10, řekneme-li, že žádný hřích nemáme, klameme sami sebe a pravda v nás není. Ako priznajemo grijehe svoje, vjeran je on i pravedan, odpustit će nam grijehe očistit nad od svake nepravde. Jestliže své hříchy vyznáváme, on je věrný a spravedlivý, aby nám hříchy odpustil a očistil nás od každé nepravosti. Řekneme-li, da nismo zgriješili, pravimo ga lažcem i riječi njegove nema u nama. Řekneme-li, že jsme nezhřešili, děláme z něj lháře a jeho slovo v nás není. To je důkaz, že zapravo Bůh netraží od nás savršenou bezgřešnost. To je důkaz toho, že Pán od nás neočekává dokonalou bezhříšnost. Znači, jako chodám u světlu, to neznamená, že ćemo chodat i bezgřešně. To, že budeme chodit ve světle, neznamená, že prostě neuděláme už nikdy žádný. Jer on říká, jako tvrdíme, da nismo se grešili, onda kažemo, da je on lažac. Protože řekneme, že jsme nezhřešili, tak děláme z Boha lháře. I znate, ako gledamo 10 zapovjedi, recimo uzmemo 10 zapovjedi, pa dobro, možda danas nisam prekršio ni jednu Božju zapovjed, pa evo recimo danas nisam zgriješio. Evo, treba nikdy si vezmem těch desatero přikázání a řeknem si, no tak třeba dneska jsem neudělal nic z tohohle, takže dneska jsem nezřešil. Koja je největší zapovjed? Jaká je největší přikázání? Který je největší přikázání? Kako? Ljubi Boga, reci. Miluj Boga svojeho celým svým srdcem, celou svou myslí, celou svou duši. Da li nije možda najveći grijeh ako to ne radim? A není tohle teda ten největší hřích, když tohle neděláme? Když nemilujeme Boha? A nemožemo niko od nás to savršeno napraviti. A nikdo z nás to nemůže dokonale udělat. Jedino Krist je to mogao. Jenom Pán Ježíš to mohl dokázat. On je svaki trenutak svog života ljubio svog oca svim srcem, svom dušom, svom snagom i svim umom svojim. On každou chvíli svého života miloval Boha celým svým srdcem, celou svou myslí, celou svou duši, celou svou. Ako gledamo na grijeh, da gledamo ljude oko nas kako su grešni, uspoređujemo se s njima, pa mi smo super. Když se my třeba koukáme na ostatní lidi, jak jsou hříšní třeba a nějak se s nima porovnáváme, tak si řekneme, jo, my jsme super. Já jako najdem nekog pedofila i nekog ubice, super. Ještě když třeba se porovnáváme s nějakým pedofilem nebo s nějakým vrahem, tak to potom my jsme super, my nejsme hříšní. Ale šta ako gledamo na Krista? Ale co když se koukáme na Ježíše? Kde jsme my? Kde jsme my?
Mi imamo grijeha svaki dan. Mi imamo hrih každi jer, den. Jer nismo dovoljno slavili našeg Boga koliko On to zaslužuje. Protože sme neslavili našeho Pána dostatečně tolik, kolik to On to je samo za zaslouží. To je jenom na začátek. Tak. Recimo, kad bi, recimo kad bi išao, recimo, neko se digne, čovjek koji nije obraćen, digne se ujutro za kasni zato što je cijelu noć imao nekakve bolove pa jedva zaspao ujutro. Kdyby třeba nějaký člověk se ráno zbudil a prostě přišel pozdě do práce, protože celou noc špatně spal, měl nějaký bolesti. Koji nije vjerni. Nějaký člověk, který není obrácený. I onda trče na posao, kasni. A potom běží do práce, jde pozdě. Ima važne sastanke. Má nějaký důležitý setkání. Nije ništa pripremio, mora sve to pripremit. Nije si nestihlo připravit, musí to všechno připravit. I onda dotrči tamo na posao i onda u zadnji čas još njegov kolega mu dođe. A dobihne, přijde tam do práce a potom ještě v poslední chvíli mu přijde ten kolega jeho. I mu kaže, joj, znaš, ja to nisam uspio napravit nešto, molim te dođi, pomozi mi, ja to moram danas napraviti da zajedno to odradimo. A řekne mu, je, prosím tě, pojď, pomoz mi, ja sam tohle ještě nestih udělal, pojď mi pomoc, ať pojďme to udělat společně, ať to stihneme. Ovej kasni. A tenhle už jde pozdě. Nije napravio što treba napravit. Ne udělal to, co bylo potřeba. Čeká a potřebuje si připravit setkání. I sad ovaj nesposobnjaković mu dođe još nešto, hoće mu još dati. A tenhle ještě další kolega mu přijde, ještě mu přidá něco, co se musí udělat. I kaže, ma idiote jedan, toliko put sam ti to pokazal, kako nisi još naučio. A řekne mu, ty idiote jeden, když jsem ti to už stokrát ukázal, jak to, že ses to ještě nenaučil, jak to, že to ještě nemá. I ode. A odejde pryč. I znate šta? A víte on co? Je siguran u svoju pravednost. A on si je jistý svojí spravedlnosti. On má práva. On má právo. Zato što on ima toliko posla i toliko obaveze, još ovu budalu mora služit. Protože už tak má tolik práce a tolik povinností a ještě, aby teďka nějakého tady toho blbce ještě mu pomáhal. I onda se ten člověk obrátí. A potom se ten člověk obrátí. I sluša Boží věč. A poslouchá Boží slovo. I čita Bibliu. Čte Bibli. I Bůh mění jeho srdce. A Bůh jeho srdce mění. I opět jednu noc nemůže spávat, jer má nějaké hlavobolie. A zase jednu potom noc nemůže spát, protože má nějaký bolesti hlavy. I jutro zaspí na posao. A zase přijde pozdě do práce, protože zaspal. I trčí na posao kasný. Běží, protože jde pozdě. I má puno vážných stvari za odradit. A má s milion důležitých věcí, které musí udělat. I opět mu dođe kolega, joj, znaš ta, daj, molim te, pomozi mi ovdje, nešto nerozumím, dođi mi, pokaži. A zase mu přijde ten kolega a řekne, prosím tě, pomož mi tady, ukaž mi, jak se to dělá, pojď mi si pomoct. I ono onako ljuti, jesam idiote, jedan toliko put sam ti pokazal, pa zar nisi shvatio i ode. A on mu zase řekne, ty idiote, Rendic, už jsem ti to stokrát ukázal, jak to, že se furt to ještě nenaučil a odejde pryč. Ale znáte šta? Ale víte ovej co? Put on više nije siguran u svoju pravednost. Teďka on už si není tak jistý svojí spravedlnosti. On je trenutak, kdy on to řekl. To v tu chvíli, kdy on to řekl. U njegovom srdcu. V jeho srdci. Duch svatý mu řekl. Duch svatý mu řekl. Ovo nije u redu. Ovo nije u redu. Tohle není dobrý. Tohle není v pořádku. To je mladý kolega, ten tvůj mladý kolega. Ty želíš pokázat, da si kršćanin. Ty bys kako? Ty želíš pokázat, da si kršćanin. Ty bys mu měl ukázat, že ty jsi křesťan. Kako si se sad ponašao prema njemu, to uopće nije kršćanski, niti je ljubav. A to jak si se teďka ti k njemu choval, tak to vůbec není křesťanski, to není láska. Ako je stvarno duh Boži u njemu. A jestli je opravdu Boží duch v njem. Toga neće ostaviti nikad bude radio kasnije, imat će i sastanke sve i samo će razmišljat o tome. Tak celou dobu, až bude mít ty ostatní povinnosti, bude dělat, až bude mít sami ty setkání a to, da je pogriešio. Tak celou dobu bude přemýšlet o tom, jak se zachoval k tomu mladému kolegovi. Desilo mu se, da je pogriešio. Stalo se mu, že udělal chybu. Ali duch svetý u njemu ga neće ostaviti na miru, dok ne ide tamo i ne kaže, oprosti, ja sam pogriešio. Ale duch svatý ho nenechá na pokoji, prostě dokud se on nepřijde k tomu kolegovi a řekne mu, odpust mi, že jsem ti to takhle znáš, řekl. Znáš, nisam mohl spávat, kasně jsem, imal jsem puno posla. Měl jsem hodně práce, blbě jsem se vyspal. Ale se nisam směl prema tebi Ale neměl jsem se takhle k tobě To chovat. Nije bylo u redu od To mene. Nebylo ode mě Oprosti. Dobrý, odpust mi. Vidíte, neznači da čovjek kad se obrati neće pogriješiti. Vidíte, to neznamená, že člověk, když se obrátí, takže neudělá už nikdy žádný hřích. Ale odnos prema grěchu je sasvim drugačí. Ale vztah k hříchu obráceného člověka je jiný. Ako razgovarate sa nekim nevěrným člověkem o grěchu, když s nějakým nevěřícím člověkem mluvíte o hříchu, on neće imat pojma, o čemu vy prišete. Oni nebudou rozumět, o čem to mluvíte. Proge ne zanima.
první za A ho to prostě nezajímá. Ty nerozumíš, co znamená hřích. Vůbec nerozumí, co to znamená hřích. On na kraji může dělat, co je jeho vůle, co je jemu úgodno. To je jemu bolé, nego da rozmýšlí o hříchu. Žít on může si dělat, co chce. Prostě to je lepší, než aby přemýšlel o nějakém hříchu. Ale jako je člověk, dožívě Boha. Ale jestli Bůh se setkal s Bohem, on nemůže živět u hříchu bez da ga duch Boží stále opomíní. On nemůže žít v hříchu bez toho, aniž by ho Boží duch pořád napomínal. Jak je to v tvém životě? Jak je to v tvém životě? Kad pogriešiš, dal te duch Boží opomíní? Když uděláš pogriešimo my svi. Když uděláš hřích nějaký, zřešíš, jestli pak tě Duch svatý napomíná. Všichni my hřešíme. Ale dali Duch Boží ti ne da mira, dok nisi išo i zmirio se s onim prema kome si pogriešio. Ale jestli pak ti Duch svatý nedá pokoj, dokud ty prostě nejdeš a nesmíříš se s tím člověkem, kterým si ublížil. Ako priznajemo grijehe svoje. Když přiznáváme svoje hříchy. Vjeran je on i pravedan. On je věrný a spravedlivý. Nemůžeme ostati u grijehu i ne priznati svoje grijehe. Nemůžeme zůstat još jednom nemůžeme u grijehu. Ostati u grijehu. Nemůžeme zůstat v hříchu a ne priznati svoje. Da. A nepřiznávat svoje hříchy. Nemůžeme myslet, my jsme pravedni, zato što imamo prava. Nemůžeme říct, oh, my jsme spravedliví, protože prostě máme právo. Je to nás Duch Boží řeči, ne, ty si pogriešil. Protože Duch svatý nám řekne, ne, ty si udělal chybu. I tako da stav prema grijehu je sasvim drugačiji. Takže stav náš stav k hříchu je úplně jiný. Onome koje je dijete Bože. Těm, kteří pro ty, kteří je, kteří jsou děti Boží. Evo kaže: "Dječice moja, ovo vam pišem da ne griješite, a kod koji sa griješi, zagovornika imamo kod Oca Isusa Krista pravednika." A potom v druhé kapitole, první až druhý verš píše: "Moje dítky, toto vám píši, abyste nezřešili, a jestliže by někdo zřešil, máme u Otce zastánce Ježíše Krista, toho spravedlivého. On je smírčí obětí za naše hříchy, a nejen za naše, ale i za hříchy celého světa." Da. On je zagovornik kada mi priznajemo grijehe. On je smírčí. To je prije stih rekao. Obětí, když přiznáváme ty hřichy. To se předtím těch on je zagovorník, jako my jdeme dále u svoje samopravednosti. On není naše smírčí oběť, když jdeme dál, pokračujeme ve svých hřiších, ve svých samospravedlnosti. Kaže, tko čini grěch od džavla je džavo grěši od početka. Říká, kdo dělá hřích, ten je od ďábla, protože ďábel řeší od počátku. Zato se pojaví syn Boží, da rozori děla džavolska. Proto se ukázal syn Boží, aby zničil díla ďábla. Kogod je rođen od Boga, nečini grěcha, jer njegovo sjeme ostaje u njemu. Každý, kdo je zrozen z Boha, nečiní hřích, protože jeho sjeme zůstává v něm. Nemůže grěšit, jer je rođen od Boha. Nemůže hřešit, protože je zrozen z Boha. Opět to neznačí, že jsme savršeno bezgrešní. To zase neznamená, že jsme dokonale bezhřešní. Ali sjeme Boží u nama onda, kad ne možemo ostat u tome, kad smo pogriješili. Ali, ještě jednou, prosti. Sjeme Boží u nama. Aha, semeno Boží v nás. Kada ne ostajemo u tome, što smo pogriješili. Když nezostáváme v tom, co jsme, jak jsme zřešili. Jer je syn Boží došel da razoni sotonska djela, džavolska djela. Protože syn Boží přišel, aby zničil díla ďábla. I ako džavol nás hoče prevarit, da mi zgriješimo. A jestli ďábel nás chce podvíst, abychom zřešili. Onda dođe Isus da razori to djelo. Tak přijde Ježíš, aby zničil to dílo ďábla. Znači, my ćemo se pokajati i Isus je razorio to dílo, koje ďábel chtěl napravit u nama. Takže my činíme pokání a Ježíš potom zničí to ďábelské dílo, které i onda živimo, negriešimo, jesmo rođeni od Boga. A potom nehřešíme, protože jsme zrozeni z Boha. Ale onaj, ko ostaje u grijehu, je od ďábla. Ale ten, kdo zůstává v hříchu, tak ten je od ďábla. To je jako ostrá řeč. To je hodně ostré slovo. Kdo ostaje u grijehu, on je u ďábla. Kdo zůstává v hříchu, ten je z ďábla. Jer je ďábel grěšil od počátku. Protože ďábel hřešil od počátku. Također, mění se, ako jsme spašeni. Jestli jsme spaseni.
odnos prema Božej riječi se mijenja. Tak se mijenji naš vztah k Božjemu slovu. Prema Božjim zapovjedima. K Božjim, Božjim prikazanjima. Ako kažete ljudima oko vas na poslu ili okolo, pa ne znam, ne treba varati, ne treba krasti, ono najosnovnije što je Božja zapovjed. Když třeba řeknete nějakým svým kolegům v práci, ne, nesmí se podvádět, nesmí se lhát, nesmí se krást. Nějaký ty nejdůležitější jakoby, boží přikázání. Co vám lidi říct? Pak krádu si zašto nebíja. Řeknou lidi, ale když všichni kradou, tak proč bych nemohl já krást? Krade taky? Mě država, zašto nebíja ňu? Mě krade, okrádá mě stát, proč bych já nemohl krást taky? Krádu mě, ne znam, svi mogući, pa ja ću. Všichni mě okrádají, tak proč bych nemohl krást? Pa nisam da ja jedina budala. Co pak bych já tady byl jediný blbec, který to nedělá? Ali ako mi imamo Ducha Božega u nama. Ale jestli máme Božího ducha? Nama je Božja zapovjed važnija od onoga što ljudi misle oko nas. Nam je Boží přikázání pro nás důležitější než to, co lidi okolo nás si myslej. I to nije pitanje religioznosti, sad se držiš zapovjedi. A to není otázka náboženství, jako teď se ty budeš držet toho přikázání. Jer Isus rekao, tko ne drži moju riječ, taj mene ne ljubi. Protože Pán Ježíš řekl, ten, kdo nezachovává moje slovo, tak ten mě nemiluje. My nemůžeme být super duchovní, a onda radimo šta nas je volja, uopće ne brinemo ono što Bog kaže u svojoj riječi. A my nemůžeme být jako nějaký super duchovní a potom úplně, že nám je jedno vlastně, co, jaký přikázání nám Pán dá. Kaže ovako u toj prvoj Ivanovoj. I po ovome znamo da ga poznajemo, ako zapovjedi njegove čuvamo. Podle toho poznáme, že jsme z pravdy a tak před ním upokojíme své srdce. Tko veli poznajem ga, zapovjedi njegovih ne čuva, lažac je, u njemu nema istine. Prostě píše to v té první Janově. Potomhle poznáme, že ho známe, když zachováváme jeho přikázání. Kdo říká znám ho a nezachovává jeho přikázání, ten je lhář a v něm není pravdy. A tko čuva riječ njegovu, u njemu je zaista savršena ljubav Božja. A kdo zachovává jeho slovo, v něm je dokonalá láska Boží. Potom známo, da jsme u němu. Potom poznáme, že jsme v něm. Tko veli da u njemu ostaje, valja mu ići putom kojim je on hodio. Kdo říká, že v něm zůstává, tak má jít cestou, kterou on šel. Ljubljeni, píše vám ne novu zapovjed, nego staru zapovjed, koju ste imali od početka. Milovaní, nepíšu vám nějaký nový přikázání, ale to starý přikázání, který už jste měli od začátku. Ta stará zapověď je riječ, kterou jste čuli. To staré přikázání je slovo, které jste slyšeli. A opět novou vám zapověď píšem. A píšem vám opět nový přikázání. Obistinuje se u němu i vama. Které se naplňuje v něm i ve vás. Je tam a prolazí světlost istinita več světli. Protože tma prolazí, přechází, jako nezůstává, ale světlost pravdy už svítí. Málo zbunjujuće. Píšem starou zapověď, píšem novou, nepíšem novou, píšem starou, ale pak píšem novou. Je to trošku zamotaný, protože říká, nepíšem vám nový přikázání, ale starý, ale píšu vám nový. A tak. Co to značí? Co to znamená? Biblia od počátku govorí o lásce. Bible od začátku mluví o pravdě. Ljubav je najveća zapovjed. Láska je největší přikázání. Láska. Ali stará zapovjed je, znáte, nemoj být okrutan prema nepřítelu. A ty staré přikázání, nebuď krutý k nepříteli. Kad mu padne magarac, pomogni mu da ga digne, alda? Když mu spadne osel, pomoz mu, aby se zvednul. Znači, općenito, cijeli starý zavjet je govorio o tome da volimo ljude i da ne budemo okrutni prema njima. Celý starý zákon vlastně mluví o tom, abychom měli rádi ostatní a abychom k ním nebyli krutí. I to byl jeden standard. A to byl jeden standard. Když došel Jisus, on je ten standard digal. Když přišel Pán Ježíš, tak on zvedl ten standard. Tko te proklině, ty ga blagoslivě. Když tě někdo proklíná, tak ty mu žehnej.
Ljubi svoje neprijatelje. A miluj svoje nepřátele. Znači, taj standard je puno veći nego prije. Takže ten standard je mnohem veći než predtím. Prije je bilo samo, ok, podnosi ga, pomogni mu i tako dalje. Předtím bylo, když se něco někomu stane, tak pomož mu, nenech ho v tom. Ale sad ga moraš i ljubiti. Ale teď ho máš mít i rád. Što god ti on loše napravi, ti trebaš njemu vratiti dobro. I když ti on něco špatného udělá, tak ty mu máš vratit dobrem. Je to je onaká standard, kakav je Krist. Protože to je takový standard, jako je Pán Ježíš. I kaže Biblia, da on je nás ljubio još dok smo bili nepriateli. Protože píše se, že Pán Ježíš nás miloval ještě, když jsme byli jeho nepřátelé. Jisus nikdy nie dal zapověd, da nešto radimo, da on prvý to nie napravil. A Pán Ježíš nám nikdy nedal nějaký přikázání, abychom něco dělali, když to on sám neudělal. Ako on může ljubit nepřátelé, onda oni, koji njega slijede, trebaju to isto moći. Když on může milovat své nepřátelé, tak i ti, kteří ho následují, tak mají dělat to sami. Jer onda pokazujemo, da smo djeca Boži. Protože tím ukazujeme, že jsme jeho děti. Že jsme Boží děti. To je velika razlika onda između nás i světa. To je velký rozdíl mezi námi a světem. I onda će ljudi reći, šta je s nima? A potom lidi si řeknou, co je s nima? Oni jsou stvarno blesavi. Oni jsou fakt nějaký divný. Napravíš mu loše, on ti radi dobro. On udělá něco špatného, oni mu vrátí dobré. Ljudi će vidět, je razlika. A lidi uvidí, že tam je nějaká, že tam je rozdíl. Ale jako nemá rozlike. Ale jestli není žádný rozdíl, onda stvarno moramo pitati, da li jesmo djeca Božja, da li Duh Boží je u nama. Jestli jsme stejný, tak musíme se opravdu sami sebe zeptat, jestli pak jsme děti Boží, jestli je v nás Duch Svatý. Jer onda, tko ne vrši njegovu, znači ko veli poznajem ga, zapovjedi njegovih ne čuva, lažac je. Kdo říká znám ho a jeho přikázání nezachovává, je lhář a pravda v něm není. To je 1. Janova 2.4. To je znači odnos prema Božim zapovjedima i prema Božoj riječi. To je teda vztah znači, k Božim přikázáním a k jeho slovu. To jsou testovi, da li živimo u světlu. To jsou testy, které nám říkají, jestli pak žijeme ve světle. Kakav je odnos prema grěchu? Jaký je vztah k hříchu? Kakav je náš odnos prema Božoj zapovědi? Jaký je náš vztah k Božímu přikázání? Odnos prema braći. Jaký je náš vztah k bratrům? Takže po ovom známo, da ljubimo djecu Božju. 1. Janova 5, 2 až 4. Podle Boga ljubimo i zapovědi njegove držimo. Podle toho poznáme, že milujeme Boží děti, když jer milujeme ljubav, Boha a plníme jeho přikázání. Jer ljubav je Božja ovo, zapovědi njegove čuvati. To je totiž láska k Bohu, že zachováváme jeho přikázání. A zapovědi njegove nisu teške. A jeho přikázání nejsou těžká. I tu je Ivan spojil dvě stvari. Čuvat zapovědi i ljubiti djecu Božju. Tady Jan spojil dvě věci. Zachovávat jeho přikázání a milovat jeho děti, Boží děti. I to je čtvrtý test. A to je čtvrtý test. Kakav je odnos náš prema braći? Jaký je náš vztah k bratrům? Tko veli da je u světlosti a mrzí brata svojega, u tam je sve do sada. Evo, Ivan 2.9.9. 1. Janova 2.9 až 11. Okay. Tko ljubi brata svojega u svjetlosti ostaje, sablazni u njemu nema, a tko mrzi brata svojega u tami hodi i ne zna kamo ide, jer mu tama zasjepi oči. Kdo říká, že je ve světle a přitom nenávidí svého bratra, je dosud ve tmě. Kdo svého bratra miluje, zůstává v tom světle a není v něm žádné pohoršení. Kdo však svého bratra nenávidí, je ve tmě chodí a neví, kam jde, neboť tma oslepila jeho oči. Kako to, da crkve međusobno se toliko svađaju danas? Jak to, že církve se mezi sebou tak často hádají? Da se kršćani jedni druga ne mogu podnijeti. Jak to, že křesťani se mezi sebou nesnášejí, nemůžou se snést? Kako to, da ok, já jsem oprostil, ale ne želím nikakva posla imat s ním? Jak to, že říkají třeba, jo, já jsem mu odpustil, ale nechci s ním nic mít už? On kaže, tko veli da u svjetlosti mrzi brata, u tame sve do sada, tko ljubi brata svojega. Protože říká, že kdo říká, že je ve světle a nenávidí svého bratra, je ve tmě. Tko ljubi svoga brata, neće o njemu loše govoriti. Kdo svého bratra miluje, zůstává v tom světle a není v něm žádné pohoršení. Ten nebude mluvit špatně o svém bratru. Ako nešto pogriješuje, čemu reći? Jestli nějaký bratr
mu něco udělal špatného, tak půjde za ním a řekne mu to. Direktno njemu, neće govoriti okolo. Nebude ho pomlouvat okolo, zašto? Ale řekne to direktně jemu. Da, ako je pogriješio, želi mu pomoć, ne ide njemu kritizirat ga za to da ga ponizi. Ne, on ho nebude kritizovat proto, aby ho ponížil, ale řekne mu, že udělal něco špatného, aby mu pomohl. Zato što ga voli. Protože ho má rád. Kao što roditelj voli svoje dijete. Tak jako rodiče mají rádi svoje děti. Ako upozoriš dijete da ne radi nešto, to je zato što ga voliš. Když řekneš svému dítěti, aby něco nedělalo, aby, když ho napomeneš o něčeho, tak je to, abys mu pomohl, protože máš rád. A ako kažeš, ja ga ne mogu s njim ni biti zajedno, ni razgovarati s njim, ni ništa, onda to nije ljubav. A když mu řekneš, když říkáme, a ja s njim nemůžu vůbec být, ja s njim nemůžu mluvit, ja s njim nechci nic mít, tak to potom není láska. A onaj tko ljubi svog brata, on želi být s njim u društvu. Ten, kdo má rád svého brata, tak ten s njim chce být, chce být s njim. On želi posvetiti svoje vrijeme tom bratu. On chce oddělit čas pro toho bratra. On će mu pomoć kad mu treba. Pomůže mu, když je to, když potřebuje. Tamo kaže, na jednom mjestu bio sam gladan, niste mi dali jesti, bio sam žedan, niste mi dali piti, niste me obišli, bio sam u tamnici. V jednom místě se píše v Biblii, Pán Ježíš říká, měl jsem hlad a nedali jste mi najíst, byl jsem ve vězení a nepřišli jste ke mně a tak dále. I kaže, tko nije učinio to ovom od moje najmanje braće. A říká, ten, kdo toto neučinil pro jednoho z mých maličkých. I najčešće se to uzima kao da treba biti služba za siromašne, služba za, ne znam, posjetu starcima, te službe za humanitarnu pomoć. A tohle se nejčastěji používá jako, říká se, že se to vztahuje na třeba pomáhání chudým nebo nějaký humanitární pomoci. Ale on kaže, ako niste učinili jednom od mojich najmanje braće. Ale Pán Ježíš říká, že jste toto neučinili jednomu z mých maličkých jako bratří. Kad je bio progon crkve. Když někde bylo pronásledování drugo církve. Stoljeće, prvo druhé stoljeće. V prvním nebo v druhém století. Jako by uchvátili křesťané i stavili jich u zátvor. A když zatkli křesťany a dali je do vězení. Onda je to bio problem zato što u zatvoru nisu davali ni jesti, ni piti, ni odjeću, ni obuću, ništa. Protože tenkrát ve vězení nedávali těm vězňům ani jíst, ani pít, ani oblečením nedávali, nic jim nedávali. I ako ne bi netko donio to tom koji bio u zatvoru. A když to někdo nedonesl těm lidem, kteří tam byli zatknutí, od hladi, tak on mohl umřít hlady nebo žízní. Zato je Pavel imao one koji su ga posluživali. Proto Pavel měl ty, kteří mu ho obsluhovali, pomáhali mu, když byl ve vězení. Ali znate, možete zamisliti sada nekoga uhvate od braće ili sestara u zatvor. Dokážete si predstaviti teďka, kdyby někoho zatkli z bratru nebo sester? I onda brzo zajednica se sastane. A potom rychle se schromaždění setká, udělá se setkání schromaždění. Uhvatili su našeg brata, našu sestru. Zatkli našeho bratra nebo naši sestru. Ko će im nosit hranu? Kdo jim tam odnese něco k jídlu? Kdo mu tam odnese jídlo? Znate, kogod ide tamo i nosi, taj će biti sumnjiv da je isto kršćanin. Kdokoliv, kdo by tam přišel a přinesl mu něco k jídlu, tak ten bude taky v podezření, že je křesťan. I možná či se završit tu zátoru. A možná taky zůstane, dostane se do vězení. I pýtaně, kdo će to učinit. A otázka je, kdo to udělá. I on někdo kaže, já ču jíči. A ten, kdo řekne, já půjdu. To je spreman stavit svůj život. Tak ten je připraven dát svůj život za bratra nebo za sestru. To je ljubav, o to je láska, o který tady se mluví. Spreman si dati svoj život. Si připraven dát svůj život. Zato Isus rekao, ovo je najveća ljubav, koji je spreman dati svoj život za prijatelje. Proto Pán řekl, že to je největší láska, když někdo dokáže položit život za svoje bratry. Isus je bio prvý primjer. A Pán Ježíš byl náš první příklad. Ako je on dal svoj život. Když on dal svůj život. On je řekl, ljubite jedne druge, ko što sam ja vas ljubio. On řekl, milujte jedni druhé, tak jako já jsem vás miloval. I ako mi u našem srdcu nemamo dobré odnose prema braći i sestrama. Jestli my v našem srdci nemáme dobrý vztahy k našim bratrům nebo sestram.
Kaže, ovo je navještaj koji čuste od početka, da ljubimo jedni druge. Mi znamo da smo iz smrti prešli u život jer ljubimo braću. Tko ne ljubi, ostaje u smrti. Tko god mrzi brata svoga, ubojica je. A znate da nijedan ubojica nema u sebi trajnog vječnog života. Po ovom smo upoznali ljubav. On je za nas položio život svoj i mi smo dužni živote položiti za braću. 3. kapitola 11. 14. až 16. verš. Neboť to je ta zvěst, kterou jste slyšeli od počátku, abychom se navzájem milovali. My víme, že jsme přišli ze smrti do života, neboť milujeme bratry. Kdo nemiluje bratra, zůstává ve smrti. Každý, kdo nenávidí svého bratra, je vrah a víte, že žádný vrah nemá věčný život, který by v něm zůstával. Podle toho jsme poznali lásku, že on za nás položil svou duši i my jsme povinni položit své duše za bratry. I kaže, rekne li tko ljubim Boga, a mrzi brata svoga, lažac je. Jer tko ne ljubi svoga brata koga vidi, Boga kojeg ne vidi ne može ljubiti. I ovu zapovjed imamo od njega. Tko ljubi Boga, da ljubi i brata svoga. 4. kapitola, 1. Janově, 20. až 21. verš. Řekne-li někdo, miluje Boha a přitom nenávidí svého bratra, je lhář. Vždyť kdo nemiluje svého bratra, kterého viděl, nemůže milovat Boha, kterého neviděl. A toto přikázání máme od něho, aby ten, kdo miluje Boha, miloval také svého bratra. Jak je to v tvém životě? Jak je to v tvém životě? Máš někoho, kdo ti jde na živce? Máš někoho, kdo ti leze na nervy? Bráči, sestry. Bratra nebo sestru? Neka on tamo, samo daleko od mene. Jen ať je on tam někde dál ode mě. To není Boží ljubav. To není Boží láska. Kaže, tko mrzí brata. Onej, koga ne ljubi, taj ga mrzí. Říká, kdo nenávidí svého bratra. Ten, kdo ho nemiluje, tak ten ho nenávidí. Tako píše Biblia. Tak to píše v Biblii. Bůh je jako direktan. Bůh je hodně direktní. My netrpíme někoho za to, že je drugačí od nás. My nesnášíme někoho, protože je jiný než my. I my by najradši proměnili. A my bychom brata nejradši změnili bratra. Jer je ovakav, jer je onakav. Protože je takovej a makovej. Ale Bůh nás přichvaťa, jaký jsme. Ale Bůh nás přijímá takový, jaký jsme. Jako my nepřijímáme jeden druhého takový, jaký jsou, onda nemá ljubavi Boží o nama. Jestli nepřijímáme ostatní takový, jaký jsou, tak v nás není Boží láska. To je jeden test, známo, da li je zaista Boží ljubav i Boží duch o nama. A to je další test, který říká, který nám ukazuje, jestli je v nás Boží láska, Boží světlo nebo ne. A můžeme ljubit jedni druhé, jako že on nás ljubil. Můžeme jedni druhý, tak jako nás on miloval. Da li oni, koji nam idu na živce, da li ćemo položiti svoje živote za njih? Jestli pak bychom dali svůj život za ty lidi, kteří nám lezou na nervy. My sada nismo progonjeni. My teď nejsme pronásledováni. Ako sada nismo spremni napraviti sve da im se približimo i da budemo bliski. A jestli teď nejsme připraveni na to udělat všetko, abychom se přiblížili Ako sutra dođe progon, da li mislite da bi dali život za brata? A jestli zítra třeba přijde nějaký pronásledování křesťanů, jestli pak bychom my dali život svůj za ostatní, když teďka nejsme schopni ani být, mít, jak jsem říká, zajedništvo. Prostě no, společenství s bratry svými. Da li živimo u světlu? Jestli pak žijeme ve světě? Da li imamo drugačiji odnos prema grijehu? Nebo jestli máme jiný vztah k hříchu. Da li máme drugačí odnos prema Božím zapovědima. Jestli pak máme jiný vztah k Božím přikázáním. Da li máme dobrý odnos prema bratři a sestrama. Jestli máme dobrý vztah k bratrům a sestrám. To jsou vše testy, které nám ukazují, da li jsme spaseni. To jsou všechno testy, které nám ukazují, jestli jsme spaseni. Jer Ivan kaže, ovo vama píšem, sve to vama píšem. Protože Jan říká, tohle píšu vám všem, kteří věříte ve jméno Syna. Ima još nekoliko stvari ću ostaviti za drugi puta, ali za sada nam je dovoljno. Možemo kući proći prvu Ivanovu poslanicu, koja je test da vidimo gdje mi stojimo. Je to, mám ještě nějaký jiný věci, ale to nechám na příště, pro dnešek to stačí. Můžete si doma projít první list Janův. Mene osobno sve to jako potreslo. Mě to osobně všechno hodně strefilo, potrefilo. Dotklo se mě to. Moram reći, že jsem jako duboko razmišljala o svému tome u svom životu.
Hodně dohloubky jsem o tom přemýšlela. Ima všechno toga, što treba još riješit. Co se týče mýho života a vím, že je spousta věcí, které potřebuji ještě vyřešit. Ale želja da budem sa Gospodom. Ale to, že chci být s Pánem, je vrijednija od svega toga, što moram napravit, da bi popravila ove stvari. Je důležitější než všechno to, že co chci, všechno to, že bych chtěla napravit tyhle věci. Kažu Biblii, da tko se neposvěcuje, neče vidět Gospodina. Píše, že ten, kdo se neposvěcuje, neče vidět Gospodina. Neuvidí Pána. Kada smo se obratili, prihvatili Krista u naš život. Když jsme se obrátili a přijali Pána do našeho života. To je tek početak. To byl teprve začátek. A dokaz, da smo ga zaista prihvatili. A důkaz, že jsme ho opravdu přijali. Će se vidět kasnije. Se ukáže později. Znáte, nejde put ka nebu, nejde ovako. Cesta do nebe nevede takhle. Isto, ako idemo odavdje do Učke, pa nejdemo ovako. Když jdeme odsaď do na Učku, to je tady hora jedna, tak nejdeme takhle. Málo jdeme závoje, málo gore, takhle, dole. Takhle, jdeme zatáčky, zatáčky tam i to jsou. Bůh zná, tak i kod nás. Bůh to ví a je to prostě tak. Ale aby došli do Učky, moramo jít prema gore. Ale když, abychom chtěli dojít na nějakou horu, tak musíme jít prostě nahoru. Tak i my nahoru. V našem duchovním životě. Tak i my v našem duchovním životě. Ako želimo stvarno ići prema gore, to se mora vidět v našem životě. Jestli opravdu chceme jít nahoru, směrem nahoru, tak to se musí vidět, to musí být vidět v našem životě. I zato je dobro da sjedemo uz Božju riječ i da preispitamo sami sebe. Proto je dobrý, abychom se před slovem Božím sami sebe zeptali na tyhle věci. Nemojmo gledat, šta on je tamo, on tamo ne radi to. Nekoukejme se na to, tam on to nedělá dobře. Ale já to radím. Jestli pak my to děláme dobře.